Skoro jsem zapomněl na kanál, to brďo. Už to jede. Borec se tam teďka normálně zesral. A on brutálně nahlas ty zvuky, a to je... Jaký? Kombat... Takhle... Jo. No, už to... Všechno je dobrý. Devastator. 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 Už to opravuje aspoň. No, už by tam měla být brána zatím druhá. Nemá nic, ale taška. Co to je to napravo, vole? Nevím. Tak počkej. Asi můžu vyjít, ne? Tak já bych tady rubal dál normálně, do toho středu, ne? Ale je vevnitř. No. Počkej, jo. Bacha tě nesesype, jo. No máte jo, to jsou 2x2, tak normálně dál. Takže nějaký střed, jakoby, ne, počkej, kam? Ale klidně tady normálně, ono se to poškodí všechno. Ach, jak to, že tu není, vole? Je? Jako online? No já jsem tam viděl jméno a teď už ho nevidím, takže asi šel dál. No. Počkej, no jako vidím jeho jméno, no. No, my jsme šli dál. Aha, jo. Tak třeba já foko. Aby si spí. Šel se vysrát, No jo, no. Ale chuj, že tu nemá jediný turret, to je retard. Viď? A ty jsi vylez a po tebe nestříleli ty balisty ze zhora. Hele, furt je to balista. Ten balista, takže to je rozbitý. Hele, jsme tam. Ještě ten střed, ne? Nebo není potřeba? Ale nejdřív musíme rychle zničit spacáky. Já musím najít, aby to nemohl zastavit. Jo. A hele, potřebujeme tady řachnout dveře, no, ty vole. Tady je čas na granáty. OK. Pozor. Ježišmarja. Já budu zatím řezat tohle. Mariego. Jo, jinak ještě mám tady ty diesely. Ty vole, to si tady poničíme, ty vole. Kolik to má životů? Nevím, ale už to je pěkně červený. Počkej. 1000 ještě. Jo, jsem ten idiot nebude čekat za dveřma, víš jo? No jasně no. Čekám to. Tak, teď tam lítnem. Ne, ještě ne. 200 jo. A nevím, jestli hraje solo? Asi to tak vypadá. Tak jo. Ty... Aha. Ježíš, tak to je v prdeli. Do prčí, my si tam nedostaneme. To je ta sračka, vole, vlastně, viď.
Ježišmíro. Víš, že jsme docela tupci. Aha. Počkej, co to mi nedošlo. No, hezký kluk. Spinká tam, jo? No jo. No jo, no. Jo, tady má postýlku. Konečně si můžu užít pilu. Pan Pilous. Třase v lese, motrovku, chytříma mys. No je teplej, no, má takový hezký, takový... Má to pěkný, no. Tak to má úplně na hovno dům, vole? Má? Když se to zamyslíš. Úplnou sračku má. Jako proč tam má ten střed s těma chytrýma schodama, když má venku 2x2 a dostaneš se mu tam hnedka, jako. Tyjo, zase, 270 nábojů a šedivý equip full. Praštil zo, dobře zapraštil. No, těch beden, tyjo, tak to je paráda. To bude Myslím, paráda. Moc teplo už nebude, protože tolik beden, ale tolik věcí mít nemůže. A nejde to nějak jakože, no asi, no, jako to celé letí. Jo, ale byl pohodička. To je super, aspoň budeme moc sortovat, odnášet postupně nebo něco, víš. Když ty granátem sundáš všechno, tak je to na... Jo, 26 grafitů. Jo, no. Dál. Vajca, nevím na co jsou. Jako chuj, já jsem měl tady ty molotovy, ne, své oblíbené. Jo. Potom, že jsem to pálil toho. Natankuj, naplň sklo, vyhadr tam, kde hrdlo. Co to je? Fixed searchlight. Iron beru. Tohle taky, tohle tapy se hodí, kosti taky budou potřeba, mout beru. No, taky. Vidíš, jaký má bordel. Kroca, jo. Chudákové, pátek šel na pivo. Nemá chodit na pivo, nemá být guma. Alkohol. Dřevo se může hodit. A teď to začne, vole. Teď tady jsou velký brny. A jo, to je na hovno, že třeba to nejde odemknout, víš co? Protože takhle víš, že už se sem v životě nevrátí. No, což je taky věc, že prostě, když pak někdo přijde a má všechno zničený, nejen vykradený, ale vlastně má všechno zničený a nemá vůbec nic. Já si kolik věcí bychom mu tady třeba nechali. No, teď jo, víš co, prostě, nebo jen, jo, zničíš mu jakoby 70% toho a aby se to odemklo, vím, že to v nějaký hře takhle bylo. Jo, no. Víš co, takhle on nebude mít ani železný krumpáč, veď, to prostě skončí úplně, komplet. No, což je vlastně důvod, proč třeba i ty lidi skončí, nemají tu snahu vynovat toto. A proč mi ty hráči, no, to je taky velká věc. No. Ale ten synthetic fiber beru, tyjo, Iron, no, jsem to už nevím k čemu, Electronic Party, nevím, Glass Bottle, to bylo taky nějaký něco potřeba. Jo, já to vím, ale i tady to bylo... To máš na ty molotovy vlastně. Jo a jo. No, molotov. Aha, to je moc spam vodní, jo. Od koho? No hádej, od Randise. Jo. Aha. Jak už jsem doma a půjdu spát, že jsem to nevydržel. Hehe. Yes. Nic? Asi nic. Ten žid. To je divný, ne? Nevím.
Tak co? No, ty kráso, tungsten, titanium, aha. Pěkně, kopr. Co to je? Hound? Co to už je? Nemáme. Cihly beru, alkohol. Ale musel to být nedávno, ještě to má kukuřici, no. No jo, no. Tak jo, jdem dál. Ten tak vidíš, tak on byl i na Titanium. No. Ale bohužel to je guma, no. A jako přijde mi, že když chceš, tak si ty bedny někde zazdíš, vole, a v životě to nikdo nenajde. No to jo, no. Bo by ti fakt museli vipnout celý dům. A tohle je fakt píčovina, to se dím, že se nad tím nezamyslejí, vole. No, protože ještě tady budeme hrát ještě týden, dva, vole, a pak nás někdo vipne, no, tak ty vole. Ale auto? Yeah, let's go. What the fuck? Ten silikon, vole, jsem skoro nechci ani brát teda, jako. No. Nechci vezmu. Lime vemu. No. Ale zničil bych ještě tohle a odjel bych domů s tankama. Nebo... No počkej. Ještě ne? Nějakou várku už bych odjel, no, jenže to bych chtělo... No. Tvůj tank nechat. A vezmeš si mu, já pojedu autem, nebo něco takového. Tak jo. Ale fuj. Ty vole. Hound? Teď co to má, vole? To lítal někde na nějakou jinou bednu než my, ne? Já vůbec jako nevím, co to je, jakoby, jo. Antiradiační krém, vole. Nevím, já to poberu tady ty blueprinty na ty. A jak se řekne, když má někdo... Jo. Tak jo, dobře, psal jsem nemusel, jsem zpátky. Takže ty chceš teda jet se svým tankem domů? Jo. Tak pojď si pro auto. Jako velký, cože? Asi si pojď pro, nebo no, tady ho máš. Počkej, k čemu, na co? Teď nechápu. Ty jdeš taky, nebo budeš hlídat? Já jsem si, že budu hlídat a řezat. Tak jo. Ok. Tak ty vole... Máš to auto? Jo. Tak ho tady plejsni klidně. A můžeš jít autem. Taky true. No počkej, já nejdřív to...
Jenom přemýšlím, jestli ti něco nemám jakoby dát, co na staky, víš? No jasně no. No hele, já No, pojď do svého tanku koukni a já tady naházím surky, které by se ti mohly nastakovat, který třeba máš u sebe, aby jsme to neměli duplicitně. OK. Ty pičochon, v tom máš ještě 124 gasu, ne? Vole. Jako dobrý týpeček, no. Dal jsem ti do tanku nějaký surky a jdu řezat tady asi dál, no. A hlavně nevím, co to tady má za věci. A už jsem tady střílej balisti, vole, no. Manual miner. Tady ty stavby, vole, co to je? Hele, klidně, onhle toho docela pobere, ten vehikl, vole. Zkus ho naloudit, úplně to. OK. No, to je dobrý, vole, tohle. To je dobrý auto. Všechno? No, tak všechno ještě... Naser to tam. To... No, asi takhle. Ok. A ještě něco do toho tanku jsem ti dal. Jo, ty jsi to vzal, no. Jsme prázdný, vole. To ještě něco poberem, ne? Ale já bych jel. Dobře, ale tak já jdu řezat. Když tak to budu srát k sobě do tanku. No. A to na ten vehikl jako je super. Nebo jako tahle vejtřaska. Přesně vejtřaska. Vej. Mě si ulevilo, že už je ten, když doma jde spát. Ježiš, chud. Už v klidu rejdíte, užít si rejt a hru je... Je bomba, vole. To je bomba. Kurva. A ještě budu mít ve středu prcání, no to je super. Šuk. Šukám dál. Přesně. Tak 140 gasů, 50 nábojů. Příjemné. Medical station, to tam ani nemáme doma, vole. No. Víš, jako mně se líbí, jak máme úplně jinou strategii než ostatní, oni všichni hrajou NPCčka, vole, PvEčko, všechno, vole, tamhle lutěj, tohle bedny. My těžíme, vole, pak nashromáždíme rakety a síru. A pak si proto jdem. Jo no, co ostatní nadropovali. Nemám strach z toho, že třeba přijde a já mám tady nějaký strašně špatně nastavený zvuky. A jako neslyším nic, jo. Ale on si myslím, že už se tam ani nedostane, jakoby, jo. A jaký spacák tady někde ze začátku třeba mít bude, že jo. Proč neslyším zvuk pily prostě? To nevím. No, slyším. Ten kamele, vole, je docela jakoby, jak to říct, pomalej, no. Tyhle, co? Nějaká skořit, ne, to je ten raketník, Já už vím, proč nic neslyším, já to mám na 5.1 zvuk a oni budou mít. No to nebude podporovat, protože já neslyším půlku zvuků, vole. A když už, tak to je hnusný zvuk. Hlavně, že máš 31, vole. No jasně no, já fakt slyším jenom... To je brambor. No. Čekaj, já si jdu změnit zvuk, že mi to tady začne ty vole dělat asi bordel, jako, jo, ale... Dám si stereo repráky. No jo. Ty vole. Ježíš, to je bordel od tebe teď, fuj. No jo, hochu.
Já jsem neslyšel skoro žádný zvuky. Já jsem slyšel akorát bouřku, rozpadnutí kamene a takovéhle věci jako. Tak to mi tě asi líto. Nemá to podporu kvalitního zvuku, já za to nemůžu. Jo, 34 grafitů, 210 gunpowderu, bone meal, corn flour, no. Tak, forging table, na to se těším. A to dobře zjistil s tou pílou. Jo, no. Taky jsem čuměl jak tele na nový vrata. Jako tele na vrata? Přešli si pick-up a ne, já mám kejmla. No. Co je ve forging table nic? A jo, tak vole. Mi říkej. Pičo! Chuj tu. No. Počkej, aha, nějaký fallouti, vole. No, tak to je piči. Jsi mrtvej? Jo. Kurva. A kdo to je, nebo? Nějaký fallout. A čím tě vysmažil? No to nevím. Jsem řezal ze zadu. Pičo. No. A vypadá to, že to je counter. To jsou se ty granáty, kurva. Ty vole, náhodou tam můžu úplně rozjebat. A chustinu jsem nalítnul do tanku. Kempím je tankem. Okay. U nich je víc? No jo. Asi jo. No já schovám tady ten kejml za domem a jdu k tobě, jo. Pěšky nebo autem mám mít? Autem. Děchu to nepoberem, vleš tam tank. Co nepoberem, když to pak můžem... Nebo jakoby auta. A nevíš, kde jsou? Vevnitř baráku. A nějaký šašek, vole. Že ty tu seš? Jo. Počkej, čím jsi sundal, vola? Nesundal ještě ne. No, podle mě jeden noklej. Fakt? No. Ale počkej, hele, je tam ještě druhý určitě, jo. A tak to vidím přes zdi. Jo. Jo, on je Já jsem mu tam ještě napálil dělám, jako. Já si myslím, že dostal tak 3 hlavy kupidem, jakoby, jo. A jo, je tam ještě. Abych nezabil tebe, vole, no. Snad ne. A nebo hochu to můžeme rozstřílet na stračku. Teď co to dělá ten tank, vole. No hlavně, aby neutekli, jako. Víš to...
Ty vole. Mně říkají, že to tam neprostřelím takhle. Tam to střílí. Ale já nejsem ozbrojený, jo, takže já mám jedinou možnost ten tank. Oni jsou oba dva nahoře, co? Hm. Mně říkají, že tohle ho nesundá, vole. A chuť, co on má za zbraň? Já bych řekl, že Dark toho Assaulta nějakýho. Ale nevím. Mě tam vzali ze zadu, no. Já jsem tam rubal ten stůl. A jak to, že ho neostřelím, tak to nemá žádný splash damage nebo co? Já se bám, že ne, ty vole. Achu, my potřebujeme molotov nebo něco. Tyhle, já jsem tam měl těch 50 granátů do právě. hajzlu. Že jsem ti nedal půlku, ještě jsem nad tím přemýšlel. Do hajzlu. No, kurva. Ty granáty mě serou. A teďka tam bylo ještě hodně. No. Zmrtí zasraný, ty vole. No takhle, hle, já můžu granát jet domů. Ty to budeš hlídat tankem. Že oni mi profrčejí, když tu musím trefit přesně, jako když... Ale tak oni přišli pěšky nějak asi, ne? No jo, ale kdyby teďka chtěl, tak lít na coverade, já nemám ani pistol a... Já nevím, co s tím. Tam řežou něco, ne? Ne, Alebo tam můžu udělat aj karamba prostě. a vysypat je. Hm. Až tak se sponeš domů, no. No, řežou tam něco. Co řežou? A dostaneš se tam vůbec? Ne. Tak já ti najdu tankem. No počkej, já jsem už tak asi můžu najet. Svým ochu. Ochu, on je nahoře. Jo. Jsem už tak najedu svým. A A zkusím. jsou tam teda dva? Jo. Ty kupit by mělo být silnější, ty vole. Chuj, ještě tady něco poberu rychle. Když tak to je do tanku. Jo. Ty vole. A víš co, oni mají ledry, já mám metal. To asi nevíde, ty vole. Ochu, oni tam jsou za... Oni tam nemůžou nic dělat, vole. Já nevím, jestli se mi tam našetil nebo ne. A velice, bacha. Ochu, já mám bandáže, vole, no. Aha, už hází granát, vole. Mhm. Hm. Kurva, co s tím? Čím je vypudit, vole? Dementy. No to nevím. Já jsem měl hlídat, ještě já bych to třeba stejně neustřílel. Jsem neměl raidit, ale hlídat, no. A nebo ještě ochu můžu tady aspoň ničit tady ten mineshaft, aspoň krutojl nějaký. Co tam dělají, vole? No, rabujou to, raidí to. Piče. Ale počkej.
Když tam je na hovno, že oni se můžou sebrat navzájem, vole, no. Ale já už jsem docela to živej, zkusím. Mám ho, jeden je dole. Ty vole, dobře ty, chůzi, Justian. Takže tam bude sbírat. Ty ještě tam jeden je. Jo, zapal se blbečku. No, to si posral. Jako on si to posral, si myslím. Ne, tímhle. Že, ochu, to je na hovno, že já se tam ty vole, nevím jak dostat. Aha. Jo. Ochu, co to bere, to je oheň. Au. Ale ještě co mě napadlo. Já nevím, jak to tam nahoře vypadá, jaká bude vize, když tady prostřílíme tu zeď. No, ochu. Je to tam volný nebo ne? A on chcíp. On chcíp? Jo, Takže tam je jeden. takže tam je jeden, ochu, takže tady prostříje tenhle ten strop. Určitě. Jo. Ale teda jsem low. Dobře jsem ho vysmažil. Jako se zůstej. To. Jen se bojím, že teďka zase vrátí tam ten zmrt. Bych chtěl nějak zabarikádovat tady nebo... No, udělá nám něco. Ale. Jo, on je hochu úplně na střeše. Do... Prostě tam je jeden dement. Ochu, hele, tady propad jeho balíček. Aha. Ale, Tak já bych měl jít, ne? hele, tak jo, tak jdi. Ale... Počkej, kde je? To vždy tu byl? Já jsem ho taky viděl, vole. Ale on mi tam něco nechal. Aspoň mám nůž. Ale já jsem taky viděl ten balíček, ale... Počkej, co to je za stačku, vole? Jak to, že tam není? To nevím. A každopádně hochu, počkej, když tak uhni trošku s tankem, já nevidím toho dementa. A jo, já taky ne. Že on tam chcíp, vole. A my si tam nedostaneme. Jasně, vole. Nedostanu. Ne. Jak? Když je to nahoře. A jak se tam dostali oni? No schodama. Že to ty odbouchli, že jo? Nebo hele, čekej, stůj, já vylezu. A jdu se tam podívat. No, ochu, on se zabil. Co děláš sám? Jo. A nedostaneme z toho věci. Do prdele. No počkej, nebo... Nevidíš tam skrz strop balíčky, jakože bychom to prostředili. Víš, oni budou pokyset do vzduchu, ne? No, kurva, oni s tou hrou nic neudělali, vole, za ty léta. No? Tohle je na piču teda. Když se nedostaneš nahoru, vole.
Počkej, ale nějaký trik. Něco na to bylo do druhého patra, ne? No tank, že jo. No, do druhého. Teda vlastně jakoby, no, tak do třetího. Ještě... No Helena, no, by nás to... Ochu, přes ten jeho kruh, přes beacon, ne? Můžeš z tanka kročit na beacon? To nevím, ale je tam ještě stůl. Ochu, a co když on to jde spavnout? Co nemyslím. No jako takhle. Hele, má tady ještě 3 bedny. Jo, ten hlavní loot. Přišli jsme prostě o naše granáty. To ještě by šlo asi, ne? Jo, a myslím si, že loot žádnej už nevzali, že tam nějak nic nebylo jako. Každopádně bych rád našel z mapy. No to jo, to určitě, forward. Tak já jdu bušit a ty budeš hlídat? Tak a to můžeme zkusit, no. A kdybys měl nějakou střelu zbraň pro mě, tak potřebuji. Tak jo. Ochu, tak to jsou ale pěkný kundy. No to jo. A v tomhle je růst třeba daleko lepší. Co tam teďka bylo dobrýho? Tam byl grafit, ještě jsem lootnul. A ještě něco tam bylo, ty vole, takovýho. Že se mi to jako líbilo a byl jsem za to rád. To jsou zmrdí, vole, a kde se tu vzali, kurva? Já nevím. Říkám, já jsem tam rubal stůl a najednou jsem zmizel, no. To bylo docela rychlý, člověče. Nebo takhle, já jsem vlastně se snažil jako zajítnout za roh. A já jsem padnul až nějak za rohem, vole, nějak divně. Nemohli mě něčím, to mohl být třeba lak, nebo já nevím, no. Jakoby takhle, každopádně na hovno, že určitě třeba nějaký tričky budou, ale víš co, jak to nehrajou lidi, tak to není jakoby třeba objevený, víš co, nějaký bugy nebo... Taky přemýšlím, jestli ty bedny nerozstřely tankama, no. Špekuje, ser. Ale měl tady autíčko. No tak dobrý. Autíčka je bugina nebo pickup? Bugina. Takže autíčko, auto a vejtřaska. Jo. Ty vole, zmrdí. Fakt, že jo. No ale to musí být tady někde v okolí. Nebyly ani autem, nic, prostě. No každopádně ještě bych se pak chtěl zeptat na Discord. Nebo Ochu, můžeš nastoupit do tanku? Tak počkej, dobuším tuhle bednu. Já se zeptám na Discordu, jak se můžu dostat do 3. patra a zkusím poslat fotku. Když jsou schody zničený. No. Ale simple, nějaký léčící vál.
A nebo hochu, no když nějak... Za začátku, ty vole, co hrál, to vypadá. Jo. 300 talent booků. Dobrý, jdu do tanku a jdu se učit, vole. Dobrý, dobrý. 300 talent booků, to je kokot. Proč se to nenaučil asi? Protože to je lopata, ty vole. To má jen tak hozený tam, ty vole, mezi bordelem. Počkat, tady to po... No tak uvidíme, no, co nám napíšou. Nejsou tu. Ne. Nevím, asi ne, já tady koukám, co se naučím. Jo. To mám dát do tanku. Tak to zatím dej do tanku. Jo. To by byla škoda, jo. A jdu dál teda bušit. Jo. Ale co vlastně nás omezuje to, že nemůžeme dělat víc large AP a gunpowder? No, jakoby jo. Ale tak jako nic nás neomezuje, jako... Nebo jsme v pohodě. A gunpowder, no. Ta sůl. To jsou... Jako když si řekneme, tak toho můžeme mít úplně jako kvanta, jako. Tam máme veškerý zdroje potřebný na to ve velkém. Okay. Když on je jeden chat the frontu mrtvej do prdele. No. Ještě je na hovno tohle. Potřebuji chcát hrozně. Třeba nějaký unavený. No ale to chcám dom potřebu. Pindík, pindík. Tak, nějaký stoly. Tady flašidivá. Tuber. Silikon, nějaký hovna. Nějaký slabý blueprinty. Nic zajímavého. Tak. Tady se teda jako nikde nedostaneme, jo, říkáš. Asi ne, no. Ale Míra, potřebuji chcát zalézt na chvilku do tanku. Au. Prdele, jo. Jo. Jo, a já jdu.
No. Jsem tu. Okay. Tak jdi buši. Až oni už asi nepřijdou, ne? No, doufám, nevím. Můžou se připravovat, můžou chystat tanky, můžou dělat cokoliv, jo. Nebo zkusím zabarikádovat nějak cestu, no ale... Jako tank přeskočíš, že jo, no. No, to je ono, no. Já bych ti rád pomohl, ale... No. Radši hlídej. Tak jo. Já nemám zbraň, já se neubráním. A když jsem měl, tak jsem se neubránil. Holýma rukama. Holýma rukama a... Draga Marcelo, potřebuju klid na obchodní jednání.